V neděli 5. května čekal hlinecké mužstvo zápas se Slovanem Moravská Třebová druhým celkem tabulky. V 17 hodin začalo napínavé utkání, které si nenechalo ujít velké množství fanoušků. Hlineční fotbalisté hráli s celkem Moravské Třebové vyrovnaný zápas, který napínal diváky až do samotného konce. Již v 6. minutě vedla Moravská Třebová 1-0. I přes snahu domácích fotbalistů zvrátit výsledek uspěla Moravská Třebová po druhé v 27. minutě 2-0. Ve 40. minutě se podařilo domácím střelit kontaktní gól, do druhého poločasu tak vstoupila Moravská Třebová s vedením 1-2. Celý druhý poločas byl napínavý a vyrovnaný. Hlinečtí se za podpory domácích fanoušků snažili seč mohli a nakonec se jim v 90. minutě povedlo vyrovnat na 2-2. O výsledku rozhodli až pokutové kopy, kde lépe uspěl celek Moravské Třebové a konečný výsledek zápasu Hlinska s Moravskou Třebovou je 2-3.